Nazdar lidi, mé jméno je Aki a vítám vás u dalšího dílu ze hry Riddick, The Escape from the Butcher Bay. Tak, v minulém díle jsme se dostali tady do těch dolů, který jsou... Patem! Ne, mol, můj. Které jsou hrozně moc těžké, vzhledem k tomu, že... Patem. Vzhledem k tomu, že nemáme skoro žádnou zbraň, no, nemáme vůbec žádnou zbraň, kromě díky a takhle. Takže jsem si musel sehnat tady ten paralyzer, který jsem si koupil v minulém díle. Oh shit! To jsem se lektil. Sakra. Potem. Fuuu, ty jsi mě vyděsil, kámo. Teda úplně jsem ztratil řeč, kde jsem to skončil. A ano, paralyzer. Hnedka na tobě vyzkoušíme, neboj se. Hele, miluji. What the? Payback time. Jak to jako myslíš payback time? Pojď. Pojď si pro mě. Wow, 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 wow. Pojď, pojď, tady, tady, pojď, pojď k tomu. On posera, ona se nepůjde. Já věděl, že tě mám zabít hnedka. Je, on má taky nějaký seznam práskačů. Kudla, nechcem, obušek. A. Tohle to teda hodně usnadnilo, abych řekl pravdu. Tahle ta zbraň, ten paralyzer. No nic. Vydáme se dál. A to je, jo, odsaď jsme přišli. Jo. Takže já bych rád ještě vyřadil tamhle ty dva týpky. Oh shit. Já bych je celkem rád simul, abych věděl prostě, co tam se u nich schovává, že jo, co oni tam prostě mají nahoře. Ale nebo je to tak jednoduchý, protože oni jsou prostě nahoře, já jsem dole, že jo, Proplížit se kolem nich nedá, protože tam je všude světlo. Tak to budeme muset udělat prostě paralyzérem na běhačku. Když nevím, jestli se tam k ním dá nějak dostat. Dobrý, jeden. Takže tady nic není. Druhý. Jo, tady nic není, tam jsou nějaké velké dveře, kterýma určitě jít nechceme. Takže se vrátíme vlastně tudy, odkud jsme přišli. A radši. Já nevím, myslíte, že... Sakra. Myslíte, že to může mu způsobit nějaký hodně vážný zranění, když prostě... Je paralyzovaný každou chvíli, ten člověk. No, to za chvilku zjistíme. Dobrý. Tak. A hnedka to jde líp. Jo. Jo, teď kontrabuje zase ta velká stráž. Jo, tyhle ti šmejdi. Aha. Jo. Takže my se musíme dostat tamhle k těm dveřím. To vím. Dobrý. Headshot. Výborně. Druhý. Proplížíme se cestou zpátky, tak jak jsme zvyklí. Jo. Dobrý. Tak, fajn. Super, zdráme. Honem. Honem, Riddicku, pohni. Yes, tak to jsme zvládli. Na výbornou. Bych si dovolil říct teda. Jo, tady je menší masakr.
Nic, toho si nevšímejte. Tady ani nevím, co je. Tady nějaký chudáček. A myslím, že tady byl ještě jeden, ne? Jo. Hop, to je jeden. A hop, to je druhej. Jú, penízky, děkuju. Wow, tam se chci dostat. Teda pokud už jsem tam nebyl. Co tohle? O, no tak. To nic není, ne? Vrť, já nepotřebuju kód, hele. Hele, já už jsem nahoře. Ach jo. A tady nic není. Zase nic. Tamhle je ta ventační šachta, kterou jsme se dostali pryč. Tak tam se asi dostat nemůžeme. No když ono to vypadá propojeně. No, co se dá dělat? Tak, a jedem. Nevím kam, ale někam jedem. Jo, a já bych se možná radši vylez na žebřík, protože kdyby nás hledali, tak nás můžou moc jednoduše sejmout. Onem. Žádná. Aha, je tady vedlejší cesta, já to věděl, vždycky tady je. Aha, tak hurá po žebříku. No, je to určitě lepší, než jít prostě přímo. Je to sem? Já to tady znám? Aj, už vím, už jsem doma, no jo. Jojo. Tak. Myslím, že se máme dostat tam do toho. Ty jsi tam ale předtím nebyl, kámo. Ne, nevstávej. Buď ještě chvilku na zemi, hodný kluk. Tak, super. Aha, ale tady jsme ještě nebyli, tohle je úplně nový. Tak, tady je klíč k ventilaci. Výborně. Jo. Wow. Dobře. Tady nevím, jestli jsem ještě někdy byl. A nejspíš ne. Ani zvenku? Možný je všechno. A nejspíš jsme si to vůbec nevšimli. Co to bylo? Sakra. Kam to jdu? Ní, tudy mám jít. Jo. Kde to jsem? Jsou to nějaký krabičky? Není tady žádná krabička. Hodnej kluk. Tady žádná krabička taky není? Yes, je ta... nevadí. Já myslel, že to bude krabička, ono ne. Tak to už se zpamatoval. Jo, zpamatoval ses. Tak běž zase spinkat. Já se tady vezu na žebřík, sejmu tě. Hop. Teda kop.
A koukneme, co je tady. Jo. Měl bychom se mohli podívat se tady. Aha, nic. Takže tady, wow, wow. Jo, toho snímem. Kop. Šrubovák, jo. Co bych s ním asi dělal? Oh shit, tady je další robot. Tyjo, já se nemám odsaď jak dostat. A tady někde určitě bude schovaná krabička. Dobře, tak tady zatím nikde není. Ale někde tady bude. Jsem si tím jistý. No tak, krabičko. Tady je žebřík akorát. Jojdo, kde jsme to vezli? No. No, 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 yes. Oh yeah. Boom. No tak to mě. What? Cože? Tak pojďte kluci. Tak pojď. No radši tohle to odbouchneme, aby nám to nic neudělal. LOL. Tak teď nemáte nejmenší tušení, co se děje, co? Oh yeah. What the hell's the matter with you, shithead? Fuck the shields! Get your fat asses out and send that punk to no man's land! Nemáte šanci! Chudáčci! Tak teď vůbec nevíš. Hej, co to? Co ty tady chceš, ty? Nech si pěkně ode mě nakolat prdel, správně. Tady nikdo není? Je tady nějaký tlačítko, který budu chtít určitě rád spustit. Jo, tady nic není. Tak na chvilku opustíme strážce pořádku. Zmáčkneme tlačítko. Aha. Tak to nic, teda to jsem čekal, že vyjede nějaká tajná část. Ale budem pokračovat. Jadida, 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 jadida. Ne, nemáš šanci. Nemáš. O, ještě ty tady, no to teda. Koukám, no jo. Hej, cože? Byl mrtvý, já tě viděl před chvilkou ještě. Kam vede tohle? Jo, co je tohle? Nazdar, kluci. Hej, já se do nich prostě nemůžu trefit. Ne. Podíváme, co tady máte. O, co to je? Nějaký číslo. Tohle asi nic. Co pak tady? Já to věděl, krabička. Já jsem si říkal, že tady někde musí být. Výborně. Zpátky do strážce pořádku. Oh shit, yes. Ne, tudy ne. Tamhle tudy. Tohle je tak hrozně super. No tak. To je úplně neuvěřitelná věc, tohle to. I'm starting to consider this whole Riddick thing a major screw-up, you guys. Now shut down the power. He ain't gonna see nothing in the dark. To si dáte srandu? Jako fakt? Na mě tmu? No tak, odkud to jde? Au, tohle trošku bylo u mě. A jako na mě tmu?
No tak, kluci. Kde seš? Tam seš. No tak. A už nejseš. Tak kde zaparkujeme strážce pořádku? Předpokládám, že musíme se tady projít. A něco najít. Tady bude nějaká krabička. Hop. Ne, žádná madla. A žádná krabička tam nebyla. Tak uvidíme, jak to půjde dál. Ale ten strážce pořádku, wow, cože? Jsem vůbec nečekal, že budeme moc něco takového řídit. To pak je tady. Tady nic není. No tak, já tě viděl. Žádná krabička cigaret, jako fakt? Já už bych chtěl tu jejich pušku, abych si taky ještě mohl zastřívat. Jsem zvědavý, jestli ještě někdy budeme mít normální zbraně tady v tom Reddiku. Protože zatím to vypadá, že už moc ne. Jojda, vidíte toho velkého týpka? Vidíte tohohle týpka? Tak, hora. Oh yeah! A jsem zpátky v sedle! No tak, cikni. Výborně. Time to co? Čas co? Nevíš, viď? High voltage, jo. Tohle vypadá, že by tam něco mohlo být. Takže se tam podívám. Ano tak. Jej, to byla krabička. Musím otáhnout toho stupidní tělo, abych se dostal k té krabičce. Yes! Koncept Riddicka? To zní zajímavě. Jo. Tady už nás teda nic nečeká, krabičku jsme sebrali, tak zpátky do strážce pořádku. Sranda pokračuje. Tak rovně. Teď jsem na chvilku byl slepej. Tady nic není. Tady je další strážce pořádku, ale nějaký slabší. Tak. Vdychaj. Použijeme slovník ze Zaklínače dvojky. Vdychaj. Hodnej kluk. Tady jsou dveře, tady jsou dveře. Jo, teď je otázka. Wow. What the hell? On z toho vyváznul, živej ten jeden člověk. O, rádo se stalo, kámo. Hej, já bych ale rád prošel. Díky. Takže musíme jít tudy, je to jasný. Tady dady dam. Tady dady dam. Oh yeah. Cítni. Dýchaj. Dobrý, ještě někdo? A ještě ty. Tak, tahle sranda mě stála celkem dost životů, ale byla to sranda. Co pak tady? Nic. Tak se koukám. Wow! Cože? Kámo, ty máš kliku! Já jsem ho nemohl trefit vůbec. Nic nás nezastaví. No tak, co vy jste zač, kluci? To vy jste o nějaký silný směr.
Jej, už. Skoro nemám svoje. Už nemám skoro svýho strážce pořádku. Co ty tam nahoře? Trefím tě, trefím tě. A víš, že tě trefím. Tady tím nejde netrefit. A už má jenom jeden život, chudák. No co, sloužil dobře. Ale tak... Fuj. Tamhle něco je. Jo, krabička. Tu chci. Budu se k ní dostat? Fuj. Dobrý. Jej. Co je to za krabičku? Lehká stráž? No jsem... Netušil, ale aspoň něco. Sbíráme přece všechny bonusy, ne? Tak, tady je ten týpek, kterýho jsme si mohli. Jo, jak teď kondál? Dobrý. Tak jenom pro jistotu, aby se nás nevšimnul, samozřejmě nemůžeme nic riskovat. Tak, Riddicku, trošku zrychli. Já vím, že je to namáhavý. Ale mohl bys být trošku rychlejší. Tady je ventilačka. O, takže konec strážce pořádku. O, škoda. Ale nevadí, posloužil svému účelu velmi dobře. A už měl stejně jenom jeden život. Tak. Work pass. Kde to jsem? Tady jsme přece byli. Ne, nebyli. Už jsem myslel, že je to ten větrák, kde jsme byli předtím. Ale toho vypadá na něco jiného. Haló? Dobrý. Jujda. Kam to zase jdem? Přiznám, že občas vůbec nemám tušení, co dělám v tom Riddickovi. What the fuck was that? Co to kurva? Co to sakra je furt? What the hell, něco po mně střílí a já nevím, co to je! Já to ani nemůžu vypnout nic. Utíkám! Drej! Jo, Tower 19, je tam, kam potřebujeme jít. Ale já se ještě podívám tady. Tohle vypnem. Jo, to se hodí. Ale to jde ona. Ne. Mošková střílna. Co je tady? Ten kam bude pokračovat dále. On si mě nevšiml. Ohoho. Chudáček. Ještě jsme vypili ty světla. Shit. Jo. Tamhle je Tower 19. Myslím, že půjdu spíš tou ventilačkou. Fuj. Jo, touhle ventilačkou, přesně touhle. Myslím si, že nás to dovede na stejné místo. Ale budeme mít bezpečnější. Jo, nejspíš.
Aha. A radši si vezmeme náš paralyzer. A tady je krabička. Výborně, pracovní průchod. A tady nic. Co tady? Dá se tudy projít? O, dá se tudy projít a někam nás to vyveze. Tak se ještě podíváme radši sem. Teda tam. Nebo tamhle tam někam, kudy kam. A do té Tower 19. Protože tam může být taky krabička, že jo? Může tam být něco zajímavého ještě. Tak. Tudy. Cože? Normálně tam chodím nic a najednou tam prostě projdu, když už mám všechno hotový a... Ale dobrý, máme zase všechny životy zpátky, takže... Teďkon tady na ty chlápky kašlem, protože víme, že je to k ničemu. Honem, honem, honem. Dobrý, tady zase uděláme tohle. Družbářský panel. Zapneme si noční vidění a budeme pokračovat. Oh shit, oh shit, oh shit, nabíjej, nabíjej. Dobrý, jeden. Druhej. Ne, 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 netrefíš mě. Wow, what the fuck? What? Au, au, au. Yeah. Oni skáčou po smrti. Wee. Wee. Tady někdo zvrací. Wow. Kdo neskáče, není Čech. Up. Jo, tady byla ta krabička, kterou jsme chtěli. Tady nahoře nic není a tady byla ventilačka. A tou ventilačkou se dostaneme do Tower 19, očividně. To je místo, kam se máme dostat, takže já bych se rád ještě podíval tam tím výtahem, kam nás to vezme. Nestřívej, nestřívej, hodnej kluk. Tak. Myslím si, že to bylo tohle. Jo, je to ono. Sice máme zase jenom 3 životy, ztratili jsme podle mě možná úplně zbytečně, ale to nevadí. Ona zase někdy bude med station. Tady byla někdy krabička, pokud se dobře pamatuju. Jo, tady je. A to tu už máme. A sem se máme vydat. Tady zmáčeme čudlík. A teď dolů. Jep. Hej, tady to znám. Juhu. Tady to opravdu znám. A kudy ven? Teď mě tak napadlo. Tudy by to mělo jít, ne? Normálně bych měl tudy vyjít. Hm. To jsou věci. Haló. Haló, pusti mě ven. Tady je Abbott. No tak asi nic, no.
Netuším, proč tam teda nemůžeme vrátit, ale to se nedá nic moc dělat. To je teda obrovská škoda, protože já jsem si chtěl dodělat ty vedlejší úkoly, co máme. Takže musíme jít tam do ty ventilačky. Tak, tudy, nestřílej, nestřílej, jak, jedna rána, jedna stupidní rána, to si děláte už vážně prdel, ne? Cože, odsaď? Tak, to ani náhodou, já to tady budu teda muset ukončit, protože nás zase žene čas a já se s váma uvidím u dalšího videa, nazdar!